Čau, tady Máca, včera byl Clash a my se na to dneska musíme podívat, protože to bylo crazy. Jako první tady mám klip, kde Samir vyjel na Terezu, podle mě bezdůvodně, ale podívej se na to sám, brácho. Vidím nějaký zápas, takže se na to strašně těším. Tereza mluví by the way jenom o tom, že se těší na zápas, jo, jako nikomu nic. Já si myslím, puš mi to. Give me some! Hey! Já si myslím, že tě tady všichni vítáme. Hele, nabídl jsem ti 100 litrů, ty vymyšlená hvězdičko. Proč nechceš se mnou do podcastu, když si zavřela 3 pojistky a vyhodili tě z práce? Upřímně bych taky nešel do podcastu s týpkem, který se chová takhle a je úplný psycho, protože podle mě je Samir totální magor a na akci, na který to absolutně nikoho nezajímá. Nevím, proč na to Tereza byla teda, ale nikoho to nezajímá, kámo, že jí chceš do podcastu. Jakoby někoho možná jo, ale mě ta holka nic neudělala. Takže nemám důvod, aby mě to zajímalo, chápeš? Máš mě tady, neboj se. A proč tvůj přítel se schovává a už nechce být ani na kamery? Nejsou to ty údajný... Kámo, asi ne každý přítel chce být na kamerách, podle mě. Já taky jako něčí přítel, Clarky, Mark, taky jako nejsem na kamerách a nechci být na kamerách, chápeš to? podvody, co dělá? Ne. Samire, tohleto si vyřešte potom, tohleto sem nepatří. Přesně tak, tohleto sem nepatří, kámo, není to tvoje akce, není to nic s tebou, ty vole, to Tereza, nevím proč tam je, ale nepatří to tam. Nikoho to nezajímá, brácho, tohle je Clash, pojďme se prát, chápeš? Samire. Nevím, kámo, tohleto si Samir mohl odpustit, on sám je žumpa. Toť vše, co já si o tom myslím, kámo, mě ta holka nic neudělala, mě nějak nepodvedla, ale mě nějak nelže. A jestli to, tak mi řekněte v čem. Protože spousta lidí jí hejtí úplně bezdůvodně, kámo. Body shaming, vole, jedou do ní bomby, vole, všichni přejou smrt. Všichni asi ne, ale chápeš. Ale prostě, kámo, proč ty vole, ta holka nikomu nic neudělala. Jako další tady mám klip, kde dostane 8 týpků na píču od 2 fighterů, kámo, a přijde mi to hrozně zajímavý a hlavně hrozně fany, kámo. Ne, ale je to tady. Ať už to začne. Standa Lukáš je ready. Jo, kámo, to je ten, co vyskakoval na té tiskovce. Ty vole, jsem zvědavý, jak dostane. A jedem. Standa Lukáš do toho Ty píčo, týpek trošku zapomněl, proti komu jde, podle mě. nastoupil. Oh, Standa šel k zemi. Ne, Stando, ne. Ty jo, kluci tam do nich. Ty píčo, ty jak týpek, vole, vypínačku nahne, ten spí. Dávali kopačku na hlavu. Jo, a tady se řešil ty dva, co jsou spolu v týmu, kámo, nejvíc, nejlepší. Přijde mi, že kluci se tam podvali ještě i mezi sebou. Mario odešel z klece. Ty píčo. Asi se šel projít. Kámo, to nechceš takovýhle šlapáka na hubu dostat. Ty krávo, víš, jak to musí bolet. Tak, řekl bych, že to byla jasná bouře a výhra, že už bude po všem. To byla Ještě mu tady dal takovou výchovnou. Haňka. Že a je. Tak. Dobrý, kámo, ale fakt nic moc, víš co. Jako reálně nic tom nebylo, pár granátů tam jako padlo, a tak co se dalo asi čekat, ale jdeme dál. Jako další klip tady mám Kavalovou, která se pere s PlayStation Princess. Kámo, Kavalová je taková ta týpka, co se válela po tom policejním autě. Když nebudu líná prdel, tak to tam dám a teď to vidíš, kámo. A PlayStation Princess ji totálně vybombila, kámo, pojď se na to podívat. Ta už dostala tány horem, kámo. Co s tím jako dělá? Kámo, ona se jí tam furt snaží dát nějakou pecku na hlavu, ale s ní to vůbec nic neudělá. Tak to yourself. Slyšíš správně, Karolíno, no nic, kámo, win-win. A je to tady. Tak. Hele, GG, kámo, týpka docela nasraná, ty vole, nechtěl bych jí nasrat. Kámo, upřímně, YouTube dělám chvilku a nevím, jestli YouTube mi nechá tady to video vyvěšený. Nevím, jestli to můžu natáčet, nevím, jestli na to můžu koukat, takže když to bude safe, tak třeba za 2 dny bych dal pokračování a koukneme se ještě na nějaký ty fighty.